Selem a vítejte v nový videa. Dneska si tady zahrajeme hororovku jménem No Players Online. Pokud vlastně nevíte, o co se jedná, tak jde vlastně o hru, že jsme našli nějakou kazetu, na té kazetě je nahraná hra, jsou tam servery, všechny jsou offline a vlastně my, když se tam připojíme, tak jde vlastně o Capture the Flag, to znamená, že jde vlastně o souboj mezi dvouma týmama. My se musíme dostat do nepřátelského území, vzít jejich vlajku a dostat se k nám, tohle musíme udělat přesně 3krát, ale čím díl to hrajeme, tím víc si začínáme všímat, že s tou hrou není něco v pořádku a že tam tak možná nejsme tak trochu sami. Takže jo, Dumbrette, to je dost děsivá hra a vlastně můžete si všimnout, že tady mám na ploše kazetu, takže já teďka, když na to kliknu, tak budeme ve hře. Co tak vím a koukal jsem se, tak vlastně jde o to, že je to extrémně děsivý, takže natáčím to o 12:30 ráno. Tady vidíte čas, takže já doufám, že nebudu úplně posranej a vy dejte like, odběr a my rovnou jdeme na to. Oh shit. Ok, už se to zapíná. Ok, měl jsem trochu problém se zvukem, takže zapínám to znova. To je hrozně nepříjemný zvuk tohle, to je hnus. Ok, a máme to tady, takže tady tam vidíte všechny ty servery. Vidíte, že všechny jsou prázdný a my se teďka na jeden z nich jdeme připojit. Uvidíte vlastně, o co půjde. Ok, zapínám to. Dámy a pánové, jsme tady. Takže vidíte, že vlevo dole to plíše, že vlastně se musí ještě připojit nějaký hráči. Máme skoro 0 ze 3, jsme na našem území a my teďka musíme projít celou mapu, dostat se do nepřátelského území, tam vzít vlajku, dostat se sem a musíme to i hrát. Čím díl to budeme hrát, tím divnější to bude. Takže vidíte, že máme i zbraň. Takže jdeme. Tohle je hrozně hnusný pro mě, já tohle úplně nezvládám. Takže jdeme. Já extrémně doufám, že to v editu nebude řvát. Takže za to se když tak omlouvám. Ty vole. Já jsem tady tak trochu ztracený, to je úplný bludiště tohle. Červená vlajka, ok. Ok, vezmu ji. Ok, you have the flag. A teďka se tady nějako zatemněly barvy. To se mi úplně nelíbí, že se vracíme. Já doufám, že to video nebude úplně krátký. Slyšíte to? Ale no. Už to začíná. Dumbrette, tady hraje nějaká gramofonová deska. Ty vole. To je nepříjemný. Tady se normálně objevil gramofon, ten tady před chvílí nebyl. Ok, Dumbrette, takže tamhle na konci té chodby tak se objevil gramofon. A ten tam hraje docela creepy hudbu. Co tu je? Co je? Já mám úplně zježený chupy, já vím, že to nejde vidět, ale já jsem úplně zježený. Co seš zač? Co to je? To si děláte prdel. Já mám úplně zježený chlupy. Fuj. To je nepříjemný, to je hrozně nepříjemný, Dumbledore. Fakt je to strašně nepříjemný. OK, takže... Máme 1 ze 3. Ježíš, fuj. Já doufám, že ta zbraň funguje. Můžeme to otestovat? OK. Můžu přebít? Nefunguje to úplně. OK, Dumbledore, takže jdeme po druhý. Ten gramofon tam pořád hraje. Co tam je? Co tu je? Dumbledore, tady svítí nějaký úplně rudý světlo, vidíte to? Co to kurva je? WTF? To je nechutný. To je... Já mám z tohohle fakt hnusný pocit, Dumbledore, fakt je to strašně nepříjemný, opravdu. Obzvlášť, když to hrajete o 12:30 ráno. Okay. Dáme pánové, právě to napsalo, že se někdo připojil do hry. Ne.
Tady, do prdele. Tady někdo stál, oh shit. Já myslím, že jde moc dobře poznat na mém hlase, že se bojím. Teď mě úplně buší srdce, fuj. Ty vole. To si děláte prdel. Ok, přibyl jsem. Co to do prdele bylo, dámy a pánové? Tak tohle bylo fakt nechutný. Oh, ne, já nemůžu střílet. Střílej! Vole, ne, dobré, já se nemůžu hýbat, Oh prdele, ne. Ty vole, tak tohle bylo hnusný. Já jsem nemohl střílet, vy jste viděli, že prostě ono to nešlo, já jsem klikal, ale ono to fakt nešlo. Pro mě úplně buší srdce. Jako fakt úplně. Já bych vám hrozně rád řekl, že to přehrávám na video, ale to je fakt nechutný. Schválně si to zkuste stáhnout a otestovat si to na vlastní kůži. Ještě jak je ta grafika úplně stará, to je fakt jak VHS, to je... Je to nechutný. To je fakt nechutný. Já hrozně doufám, že tady na mě něco nevybavne. Schválně si to vážně zkuste na vlastní kůži. Ok, máme vlajku po třetí a naposledy se vracíme a pokud vím, tak teďka by to mělo být nejdivnější a nejděsivější. Fuj. Kudy? Ty vole. Ty krávo. Ty vole. Dobré, víte, co to teďka napsalo? Behind you. Což znamená za tebou. No za mnou tady teďka nikdo není, ale... Já se musím otočit a nemůžu se hýbat. Nejde. Ale můžu střílet. Ne. Střílej, ty vole. Ne, fuj, ne, nepřibližuj se ke mně, vypadni. Ne, ty vole. Dobré, já se úplně klepu. Někdo sem kapíše do chatu. John Dev, slyšíš mě? Jestli tohle můžeš přečíst, zmáčkni Y, abys něco napsal. Nejde to. Nějaký developer. Počkat, nevadí, zapomněl jsem, že nemáš přístup k chatu. Vystřelil dvakrát, pokud... Vystřelil jsem dvakrát. No. Teďka tady píše vývojář té hry, že jak jsem sakra získal přístup k tady té hře. No. Já jsem teďka dvakrát vystřelil lava. OK, můžeš tohle přečíst. Takže nech mě to vysvětlit. Pokud doručíš tu poslední vlajku, tenhle server se vypne a já tohle nemůžu dopustit. Pracoval jsem na tomhle projektu více než 11 let. Tahle hra má schopnost oživovat mrtvý. Aspoň to je účel. Stále tu hru vyvíjím. Dělám tu hru, abych oživil svoji mrtvou manželku. Je tady zaseklá. Už si ji asi viděl. Jo, to jsme potkali. Není agresivní, ale je jenom vyděšená. Abych ji uklidnil, dal jsem tady gramofon a pouštěl jsem její oblíbenou hudbu. Pokud doručíš tu poslední vlajku, její duše bude volná. Ale vím, že ji můžu zachránit. Prosím, vypni tuhle hru. Prosím. OK, takže zjistili jsme, že teďka tahle hra tak má schopnost oživovat mrtví lidi a tomu vývojáři tady té hry umřela manželka a vlastně on vytvořil tady tu hru, aby ji mohl oživit a ta duše té mrtvé manželky je v tady té hře a ten gramofon tady byl z důvodu, že tam hrála její oblíbená hudba, on se jí snažil uklidnit a že prej se na nás nesnažila zaútočit, ale že se nás jenom bála. A my teďka vlastně máme na výběr, buď tu hru kompletně vypneme, jak se ten vývojář žádá, a nebo doručíme tu poslední vlajku a její duše bude navždy volná.
No, já si myslím, že asi bude lepší, když tu vlajku doručím, protože její duše bude volná a tím pádem to bude asi lepší, než když bude navždy v tady té hře zaseklá, ne? Já to jdu asi doručit. Přestaň, co děláš? Ne. Ne. On po mně nechce, abych to doručil. Přestaň. Jdi zpátky. Nedoručuj tu vlajku. No, já bych rád, ale správná věc v tuhletu chvíli je fakt to doručit, protože asi úplně není správný, aby tady tu duši v tady té hře držel, když teďka máme možnost tu duši vysvobodit, o co se vlastně snaží 11 let. Přestaň, já to jdu doručit, dámy a pánové. Byli jste vyhozeni. Kicked from the server. OK. Tak, tohle bylo zajímavý. Samozřejmě to není pravdivý, je to jenom hra, která se snaží vypadat děsivě, ale i tak je to nechutný. V té hře už teďka nic nemůžeme dělat, vidíte, že jsme byli vyhozeni. To znamená, že jsme na konci hry. Takže Dampara, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud byste chtěli vlastně vidět, jak hrajou podobné hororovky, tak to určitě napište do komentářů. Já doufám, že se vám to líbilo a zase u dalšího videa zatím čau.